Ja sam to bylo jako pětkrát a opět a třikrát jednou. Takže přátelé, velký aplaus! První kolo. Let's go!
a než vyhlásíme vítěze, po kterém bude následovat krátký rozhovor s vítězem tohoto duelu, takže čekáme už jen na verdikt rozhodčích. Takže na TKO minuta 37 vyhrává borec z Modrého rohu.